Tak na zdraví. Tak na divertikulin, na močovou, na gastritidy, na epiglotis. Ať to všechno vypálíme. Až vás všechny vypálíme. To je jak ta hra. A raz, dva, tři. Ano, tohle ta Lojza. Jeníčku, to mám ale pomocníka. Martin má narozeniny. My máme přání jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví. Hlavně to zdraví. A Martin má dnes narozeniny. My máme přání jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví. Hlavně to zdraví. Počkej. Můžeme prcat, můžeme prcat. Můžeme prcat! Můžeme prcat! Můžeme prcat! Na zdraví. Tak na zdraví oslovenců! Tak se ukáž ty, ksichte. Ale 10 let existence s Tomu náma. bylo 10, podle mě ne, to už kluci nepamatujete, ne, tomu bylo 11. Ahoj, já jsem Helmut, to Pravazko. Ahoj, já jsem se náhodě rozprchovala. Tak jdem na to. Můj bože, přestávej. Ne, už budu au. Oh ja, gut, bitte schnell. Cink, cink, přichází další člen týmu. Na zdraví! Kandáky? To mi dali, ještě to žije, ty. Moment. Ty vole. Říká se tomu gastrodemence. Zeptáme se účastníků. Jak se... Takhle si blbě, sežral. jak to bylo dobré. Tak jak jste se nažral? Vynikající. Co tady? Nosem leze. Musím to spláchnout. Výborně. Gastrodemence. Já už to spláchnu. Musím to správně, tak to doufám, ty vole. Pak nechtí nahejzovat to. Tak si máme pohodu, koukáme na hokej. Pro televizi Rejkovice, panokou, naschledanou.